V sobotu 5. října měli návštěvníci muzea v přírodě na Veselém kopci příležitost ochutnat tradiční bramborová jídla a dozvědět se vše o pěstování, použití i uskladnění brambor. Od 10 do 15 hodin tu probíhala bramborová sobota s programem zaměřeným na tradice pěstování brambor na Českomoravské vrchovině. Pracovníci muzea v přírodě Vysočina ho připravují ve spolupráci s Výzkumným ústavem bramborářským v Havlíčkově Brodě, akciovou společností Sativa Praha, pracovištěm Keškov a zemědělskou akciovou společností Vysočina Dřevíkov. Díky nim se mohou všichni, kdo zavítají na Veselý kopec, dozvědět spoustu zajímavostí i novinek o pěstování, šlechtění, uskladnění i použití brambor. I letos si mohli prohlédnout staré odrůdy křížence nebo divoké odrůdy brambor. Ani letos nechyběla ochutnávka bramborových jídel připravených podle tradičních lidových receptů. Ty získávají organizátoři akce přímo od vesnických hospodyněk. Velkým lákadlem pro návštěvníky bramborové soboty byla možnost koupit nebo objednat si brambory přímo na místě. Zvídavé a zručné děti i jejich rodiče si v malé dílničce mohli zhotovovat hračky z brambor tak, jak to dělali děti v minulém století. Honíček z bramborové nati plápolal na přilehlém políčku a v něm pečené brambory chutnaly v chladném podzimním počasí úplně nejlépe. Ve statku z mokré lhoty zahráli heligonkáři a mužský sbor Bratříčci. V prodejně s upomínkovými předměty čekala návštěvníky brožurka s recepty na tradiční bramborové dobroty a speciální jídla vařila i hospoda na Vejměnku v areálu muzea. Roubenky na Veselém kopci můžete navštívit až do konce října, vždy od úterý do neděle. V sobotu 12. a v neděli 13. října a dále pak 20., 27. a 28. října v programu Od stonku k vláknu vám bude tkadlec Josef Fidler, držitel titulu nositel tradice lidového řemesla, vyprávět a také předvádět, jak se z tvrdého stonku lnu získá jemné vlákno. Závěrečný program Výstava Vánoce na Veselém kopci bude v Muzeu v přírodě na Veselém kopci Uhlinska zahájena v sobotu 30. listopadu a potrvá do neděle 8. prosince.